Dobré dopoledne, jsme moc rádi, že jste opět s námi. Vítejte u dalšího webináře, dnes se společností Prefa Aluminium Produkte. Má fotovoltaika budoucnost? Na to si odpovíme. Zaměříme se na evropské souvislosti na poli fotovoltaiky. Dnešním tématem budou konkrétně solární systémy Prefa, nadstřešní a integrované řešení. Ve studiu je s námi Luděk Holštajn, technický poradce. Dobrý den. Dobrý den. A je tu s námi další technický poradce, pan Aleš Bobejda. Dobrý den i vám. Dobrý den. Své dotazy můžete v průběhu webináře psát do online chatu, ten najdete standardně v pravém horním rohu vaší obrazovky, popřípadě pokud nás sledujete ze záznamu, tak své dotazy směřujte na e-mailovou adresu výpočty@prefa.com. Fotovoltaika je tedy dnešní téma webináře. Co to ale ta fotovoltaika obecně vůbec je, co si pod tím představit? Tak fotovoltaika je zkráceně přeměna sluneční energie na elektrickou energii. Celý proces této přeměny je založený na principu známém jako fotovoltaický jev a ten se odehrává ve fotovoltaických článcích. Tyto články se dělí na mono- a polykrystalické a spojí se do větších celků a my je známe vlastně pod pojmem solární nebo fotovoltaické panely. Fotovoltaické panely jsou součástí takzvaných obnovitelných zdrojů energie, kde se vlastně jedná o celý mix technických zařízení. V podmínkách České republiky se k tomu řadí například energie vody, větru, zmíněného slunečního záření, biomasy a dalších. Z vašeho pohledu čeká nás ještě, řekněme, nějaký boom na poli obnovitelných zdrojů, pokud se teda budeme bavit o fotovoltaice? Myslím si, že potenciál fotovoltaiky je bez pochyby bude do budoucna narůstat. Počítá se s dalším navyšováním výkonu fotovoltaických článků. Stejně například jako se změnou designu, kdy solární panely budou nabírat podobu klasické střešní krytiny. Na počátku vlastně této snahy o využívání obnovitelných zdrojů stojí tzv. Pařížská dohoda o oteplování klimatu z roku 2015. V této dohodě byl stanoven limit pro maximální možné globální oteplení planety do konce tohoto desetiletí o 1,5 stupně Celsia. Na základě tohoto údaje Mezinárodní agentura pro obnovitelné zdroje, má to takovou hezkou zkratku IRENA, ve své zprávě uvedla, že aby tento cíl byl dosažen, tak celosvětová instalovaná kapacita výroby energie z obnovitelných zdrojů musí do konce desetiletí vzrůst na trojnásobek. V absolutním čísle to znamená cca 11 000 gigawattů. V České republice si podíl obnovitelných zdrojů v konečné spotřebě energie stanovuje v rámci vnitrostátního plánu v oblasti energetiky a klimatu a ten podíl se má vlastně zvýšit do roku 2030 na nějakých 34%. Vycházíme z aktuálních čísel, v roce 2021 to bylo 17%. Takto, čísla jsou to jistě zajímavá, ale co to znamená konkrétně pro nás? No, tento vnitrostátní plán ve své aktuální podobě předpokládá výstavbu nových 10,1 gigawattu instalovaného výkonu ve fotovoltaických elektrárnách a nových 1,5 gigawattu větrných elektráren do roku 2030. Aktuálně máme v České republice zhruba 130 000 fotovoltaických elektráren jako takových. Ten potenciál pro rozvoj dalších fotovoltaických zdrojů v České republiky, ale také třeba ve Slovensku nebo v Polsku, je stále mnohem větší než doposud provedený počet instalací. V České republice je pouze na rodinných domech možné instalovat zhruba 700 000 elektráren. Na Slovensku je to třeba 300 000 a v Polsku 2 miliony 800 000. 700 tisíc vhodných střech pro umístění solárních panelů je poměrně hodně. Jaké máte tedy jako výrobce střech řešení? Tak Prefa již tradičně nabízí montážní systém k solárním panelům. Je zcela kompatibilní s naší hliníkovou střešní krytinou a jedná se vyzkoušený a hlavně tedy bezpečný způsob kotvení solárních panelů na střechu. Navíc při jeho použití se nic nemění na funkčnosti ani na dlouhodobé životnosti našich střech. Jeho další výhodou je také snadná a rychlá montáž, kde vlastně postačí jenom standardní nástroje. Novinkou letošního roku je integrovaný solární panel.
Oba tyto systémy vlastně vyrábíme v Rakousku. My se můžeme na tyto systémy podívat blíž. Začneme například u tradičního montážního systému. Tak montážní systém pro klasické nástřešní panely vyrábíme v zásadě ve čtyřech variantách. Jedná se tedy o systém Vario, o systém Prefalz Vario, o systém Sunny a Fix. To, co vlastně tyto systémy mají společné, je samotné uchycení solárních panelů, to je ta horní část od lišty nahoru, a liší se pouze ve způsobu ukotvení na tu střechu, to podle střechy. To, jaký panel, jaký držák potřebujeme použít, nám stanoví tady ta tabulka kompatibility. Nejpoužívanějším typem je držák Prefalz Vario a držák Vario. Zjednodušeně řečeno, Vario a Fix se používá se skládanou krytinou a Prefalz se umisťuje výhradně na falcovanou krytinu. Pokud bychom se zastavili u maloformátové krytiny, tak máme k dispozici držáky Vario a držák Fix. Fix je de facto stejný držák jako Vario, pouze bez té možnosti výškové rektifikace. Solární panely jsou tak umístěné, ale blíže střechy. V praxi musíme říct ale, že se většinou právě kvůli té výškové rektifikaci používá téměř výhradně to Vario s tou možností výškové rektifikace. No a pokud si celý ten držák rozebereme na jednotlivé části, tak se skládá vlastně z hliníkové montážní podložky s těsněním a z otvory pro vruty a uprostřed je otvor pro závitovou tyč. Dále zde máme křížovou spojku a krytku. Pokud si celý držák rozebereme na jednotlivé součásti, tak se skládá z montážní hliníkové podložky s těsněním a z otvory pro vruty a uprostřed s otvorem pro závitovou tyč. Dále zde máme křížovou spojku a krytku. Tyto držáky se kotví pomocí vrutu do bednění nebo přímo do krokví. Při kotvení do krokví se používají dva kusy extra velkých vrutů a při kotvení do bednění se použije 6 kratších vrutů. V tomto případě je ovšem nutné, aby bylo prkené bednění o tloušce 30 mm. Můžeme si umístit panely i dodatečně na již hotovou střechu. A jakým způsobem se tento držák umisťuje? Ano, můžeme. Samotná montáž se provádí na již hotovou střechu. Můžeme si tedy namontovat solární panely i na několik let klidně starou střechu. Na očištěný povrch vlastně položíme hliníkovou podložku s těsněním a pevně ji přichytíme pomocí vrutů. To těsnění bezpečně zamezí průniku vody a navíc celé je to skované pod krytkou, takže nedochází k degradaci vlivem UV záření. Všimněte si, a to je velice důležité, že závitová tyč se montuje pouze do hliníkové podložky a neprochází skrz krytinu. To je pro tu vodotěsnost naprosto zásadní. Následně na závitovou tyč umístíme křížovou spojku, do které se položí hliníková profilová lišta a na ně se pomocí přichytek už kladou solární panely. Výsledek můžeme vidět na pravém obrázku dole. A co když mám na střeše falcovanou krytinu? Tak v tomto případě použijeme držák Prefalz Vario, kde se jedná vlastně o svěrný držák, který se nasazuje na dvojitostratou drážku neboli falc krytiny. Tento držák nijak neperforuje krytinu, drží pouze sevřením falce přes ty dva šrouby, které se utahují na moment 35 Nm. Součástí je opět závitová tyč a křížová spojka, zbývá pouze profilová lišta, analogicky jako v předchozím případě. Tak probíhá i samotná montáž. Tento držák se používá na falcovanou krytinu ze sitkového plechu kvůli její podélné dilataci. Tím, že není vlastně pevně spojený s prkným bedněním, tak nevytváří pevný bod ploše a umožňuje vlastně posun toho svitkového plechu po střeše. V našich podmínkách není nutné ani zušťovat příponky, které drží svitkový plech Prefalz, takže všechno může proběhnout. A na závěr zde máme už výsledek s namontovanými panely. Mm-hmm. Dalším způsobem kotvení je montážní systém Sunny. Ten lze použít tedy jak na maloformátovou krytinu, tak na svitkový plech Prefalz. Hodí se tam, kde je potřeba extra pevný bod. V zásadě se jedná o kombinaci závitové tyče
a v rutu a umístí se tedy výhradně do krokve, tedy skrz krytinu. Skládá se vlastně z dvoudílné krytky, která se lepí k podkladu a má takové zvednutí, které zamezuje průniku vody. Spodní část krytky má v sobě oválný otvor, čímž je umožněna dilatace, a horní část je pevně spojená se závitovou tyčí. Mezi tím je vlastně těsnění. Obě tyto části se vůči sobě pohybují a tak umožňují vlastně tu dilataci falcované krytiny. No, kromě zmíněných držáků máme i ostatní komponenty systému. Novinkou letošního roku je přichytka koncová a vnitřní v barvě černá. Samotná kabeláž ocelánných panelů prochází do objektu střechou přes nalepovací solarhaubnu. Jak můžete vidět, tak systém je opravdu promyšlený do nejmenšího detailu, tak aby byl funkční a hlavně bezpečný. Rozhodně není možné řešit prostup kabeláže nesystémově, jako je to třeba na obrázku vlevo dole. Závěrem bych dodal, že při odborném použití těchto systémových prvků investor nepřichází o 40. záruku, kterou standardně tedy poskytujeme na naše střechy. No a tady se vlastně můžeme podívat na příklad, jak to vypadat nemá, když je provedeno neodborně a nesystémově, takže vidíme, že závitová tyč prochází skrz krytinu a těsnění je provedeno pomocí jakési hmoty. Takové řešení samozřejmě z hlediska životnosti nemá dlouhého trvání a do několika nižších řádů let do střechy začne jistě zatékat. Dá se říct, že v podstatě tak to si necháme zničit střechu, takže určitě používat originální příslušenství. Tady vlastně analogický příklad nesprávného systému na systému Prefalc, kde vlastně sice je už jakési gumové těsnění, ovšem v tomto sitkovém plechu jsou vytvořené pevné body, to znamená při dilataci toho plechu dojde k poškození a k následnému zatékání, takže opět se tady jedná jistě o zničenou střechu. Na začátku jste zmiňoval technické poradenství, tak v čem konkrétně spočívá vaše podpora? Tak v tomto případě nabízíme statický výpočet pro návrh optimálního systému pro umístění těchto solárních panelů. Ze strany investora nebo projektanta potřebujeme vlastně nějakou základní dokumentaci té střechy, potřebujeme přesnou polohu řešeného objektu a vyplnit takovýto dotazník a výsledkem je potom grafický výstup pro rozmístění vlastně držáků a výpis nutných prvků pro instalaci. Zároveň to i cenová nabídka pro případnou objednávku. Vypadá to jako jistě dobré řešení, se kterým máte dlouholeté zkušenosti, ovšem na tomto poli máte i nějakou novinku nebo inovaci, o které bychom měli vědět? Ano, rád bych vám představil novinku na českém trhu pro letošní rok. Asi se shodneme na tom, že nástřešní klasické panely nepatří mezi zrovna nejvzhlednější. Proto si myslím, že naše novinka osloví nejen architekty, jelikož spojuje odolnou střešní krytinu spolu s fotovoltaickým systémem. Tuto novinku zavádíme na český trh pod názvem Prefa integrovaný solární panel SDP, zkráceně panel SDP. Tyto panely jsou kompatibilní se střešní krytinou R16 anebo FX12. Jaké jsou hlavní výhody takovéhoto řešení? Mezi hlavní výhody patří jistě samotná extrémní odolnost panelů SDP. Samotná konstrukce panelu a způsob uchycení pokladní konstrukci zajišťuje extrémní odolnost vůči vichřici, kroupám a jsou také dokonce pochozí. To se o klasických nástřešních panelech jistě nedá říci. Panely SDP jsou laboratorně testovány na odolnost vůči kroupám o velikosti až 4 cm a snáší sněhové zatížení až 1,1 tuny na metr čtvereční. Asi největší technickou výhodou je to, že se jedná o systém 2 v 1. Montujete tedy střešní krytinu zároveň s fotovoltaickým systémem. Odpadá vám tak riziko porušení střešní krytiny vlivem následné neodborné montáže nástřešních fotovoltaických panelů. V samotném fotovoltaickém panelu jsou použity monokrystalické články, které jsou vybaveny jednou z nejmodernějších technologií Half-Cut. Ta zajišťuje maximální výnosy z celého systému.
V neposlední řadě bych vyzdvihnul samotné řemeslné zpracování panelů. Fotovoltaický panel a střešní panel vytváří jednotný prvek, který na střeše působí velice čistým dojmem. No a celý výrobek je vyráben v Rakousku. My se na integrovaný střešní panel podíváme trochu víc. Z čeho se konkrétně skládá? Základem panelu SDP je upravený střešní panel R16, na který je pomocí tedlarové podkladní vrstvy nalepen fotovoltaický modul, který je zataven do evafolie. To celé je potom překryto odolným prismatickým solárním sklem o tloušce 3,2 mm. Součástí střešního panelu je potom integrovaný solární kabel, který je vybaven konektory. Na kabelu je potom umístěna bypassová neboli překlenovací dioda, která zajišťuje maximální výkon i při zastínění a nebo v poruše jednoho z panelů. Panely se vyrábí ve dvou velikostech a jsou dostupné v černé barvě. Máme k dispozici malý a velký panel. Malý panel má rozměry 700 na 420 mm a jeho výkon je 43 W-píku. Velký panel má rozměr 1400 na 420 mm a jeho výkon je 100 W-píku. V praxi se předpokládá použití spíše velkého panelu, a to z důvodu většího výkonu na metr čtvereční střechy. Potřebná plocha na 1 kW-pík výkonu je potom u velkého panelu 5,88 m2, kdežto u malého 6,84 m2. Zajímavá je jistě také hmotnost samotného panelu, která činí pouze 12,6 kg na metr čtverečních, což si myslím, že může být velká výhoda v případě rekonstrukcí starších objektů. Střešní panely SDP se dají pokládat na střechy od sklonu 17 stupňů a vždy do plného prkného bedění minimální tloušky 24 mm. Do sklonu 25 stupňů a nebo sněhového zatížení 325 kg na metr čtvereční je třeba použít bitumenovou separační vrstvu. Panely se kotví k podkladní konstrukci pomocí dodávaných vrutů. Na samotné fotovoltaické moduly dáváme 25-letou záruku na lineární výkon a po 25 letech zaručujeme 85% výkon systému. V tomto případě můžeme počítat taktéž s nějakou technickou podporou. A jaká střecha je ideální pro osazení solárních panelů? Ano, zejména v tomto případě vlastně vytváříme konkrétní návrh střechy a ke každé střeše přistupujeme individuálně. Provádí se simulace osvitu a odhad výtěžnosti. Pro co nejpřesnější simulace je potřeba zohlednit okolní zástavbu a také vegetaci. Co se týče ideální střechy na položení jakýchkoliv fotovoltaických panelů, v našich podmínkách je to střecha orientovaná na jih ve sklonu 30 stupňů. Zajímavá ovšem může být také orientace na východ či západ. Vždycky záleží na tom, jakým způsobem chce klient využívat elektrickou energii. Výstupem samotného návrhu je potom tzv. Kladecký plán. A ten zohledňuje veškeré prvky, které jsou na střeše umístěny, jako jsou například střešní okna, komíny, komínové lávky, prostupy a podobně. V kladeckém plánu jsou také zakresleny propojovací kabely, které propojí jednotlivé řady SDP panelů, a jsou zde také zakresleny sběrné kanály, ve kterých jsou vedeny připojovací kabely. Jak se tyto panely instalují? Jsou tady konkrétní nějaká specifika? Panely se vlastně montují stejně jako střešní krytina R16, respektive FX12. Pokládka probíhá od kopové hrany, a to zprava doleva. Panely se k podkladní konstrukci kotví pomocí vrutů. V případě velkých panelů je to 5 vrutů a v případě malých panelů jsou to vruty 3. Jednotlivé panely se potom mezi sebou propojují pomocí konektorů, které jsou opatřeny pojistkami proti jejich zájmu rozepnutí. Na samotnou montáž není potřeba žádných speciálních nástrojů.
díky tomu individuálnímu návrhu, který vlastně poskytujeme, je to taková forma stavebnice. Specifikem takové střechy je to, že před pokládkou samotné krytiny je potřeba v bednění vytvořit tzv. Sběrný kanál. V tom jsou vedeny přívodní a odvodní kabely k jednotlivým stringům. Dalším takovým specifikem je to, že v průběhu pokládky probíhá kontrolní měření průchodnosti elektrického napětí celým systémem. Jinak na střechu lze instalovat veškeré doplňky, jako jsou sněhové zachytávače, právě různé prostupy, a to vždy na plochu, která je tvořena střešními panely R16. Toto platí také pro okapovou hranu, hřebenovou hranu a závětrné hrany. No a já bych závěrem podotknul, že pohled takovou střechu je opravdu krásný. Vnější okolnosti nás nutí klást nové a nové požadavky na budovy a střecha určitě už nebude sloužit jenom jako ochrana před deštěm, ale kromě tepelné pohody nově přibývá i požadavek na její využití jako zdroj energie. Proto věřím, že v takovém řešení je budoucnost. Integrovaný solární panel se už 2 roky prodává u našich sousedů v Rakousku a proto se můžeme podívat na konkrétní aplikace. Toto je rodinný dům v Egu, na kterém byly použitelné v úzovkách udržitelné stavební materiály, jako je dřevo, sláma, hlína, a celé to doplněné o náš SDP panel. Dům vlastně kombinuje takovou dřevěnou fasádu, která má vyřazovat teplo a pozvání, a naši střechu, která působí jako štít proti nepřízni počasí. Solární systémy Prefa, nadstřešní a integrované řešení. To bylo dnešní téma. Pokud jste nám nestihli napsat do online chatu, nevadí, je to ještě jedna možnost. Pokud máte dotazy, směřujte je na e-mailovou adresu výpočty@prefa.com. Mými dnešními hosty byl pan Luděk Holštajn, technický poradce. Díky moc za návštěvu. Děkuji vám. A byl to s námi i pan Aleš Vobejda, taktéž technický poradce. Díky moc. Děkuji, naschledanou. Od nás je to vše, budeme se těšit opět někde příště. Naschledanou.